Takže čus lidi, já jsem DN14, vítejte u tohoto videa. Dobře, v dnešním videu si zahrajeme survival svět opět s tajným hostem konečně, tentokrát na Bedrocku, z Mindless Corgi. Dobře. A on mi psal, abych mu vrátil luk, takže takovýhle hustý luk, takže mu ho jdu vrátit. Oh, to je... Já jsem si vypl... Jmenuje se to Dithering. Tak jsem si to vypl. OK, a já ti teďka jdu vrátit ten luk, takže... I s těma šípama, no, fajn. Nechce se mi, ale musím, no. Tady máš ještě šípy a něco. O, počkaj. Čekej. Tak to tady ti to naházíme. O, ale čekaj. Tak tohle si dám na meč. 12 tak damage. Hezky. Wow. Dobře, ale... Já jsem tu měl ještě někde enchant, který měl... Silk Touch, jo, super, tohle. To jsem chtěl a to znamená, že si udělám toto, loom. To je loom, já tenhle texture pack vůbec neznám. To je texture pack, na kterém hraje Mindless Corgi, takže on to vyžaduje, aby ho všichni měli stáhlý, jinak nás to nepustí do světa, takže GG. Tak. Máme krumpáč se Silk Touchem. Tak jo. Kde je nějaká čestka z nesmysly? A tady. No a mohli bychom trošku bojovat. Omlouvám se za můj kašel. Dobře, asi možná nebyl nejlepší nápad jít bez způsobte poškození 9 srdíček. OK, jestli jste to viděli, tak to se mi to tam ukazuje normálně, to není žádný zázrak. Poškodil jsem právě týpka a s 10 srdíčkami. Dobře, beru si tady neníčený luk a klasický šípy, tak. Sorry za můj kašel, něco mi to podráždilo. Tohle tady je Endermanek. Ukážu vám jeden trik. O ne, on sem jde creeper. Super, dobrý, já jsem ho zabil. Tady byl někde Enderman. Kde je? O, tady je. Šus týpku. Budu na tebe čumět. OK, tak nebudu. O, tam jsou 4 zombíci. Kde je? On může být kdekoliv, že jo?
Kde je ten Enderman? Super, máme prášek. O, to je ta nová měděná helma. Tu chcem. Davaj. O, tady je ten naštvaný endiák. Ne. Já jsem ho zabil. Ona z něj padla perla. Ona z něj padla ender... Tam je další enderman, ok. Ale já mám moc málo životů. Musím si jít pro jídlo. Ale už. Co ty prodáváš, šéfe? Nic zajímavého. Protože dneska chci něco zkusit, ale nevím, jestli to zvládám. Takže jdeme tudy a já nevím, jestli to tady někde vůbec je. Uvidíte, až to najdu. Ne, nejdu hledat Cherry Blossom nebo Cherry Groove. Hledám tu totiž jinou věc, ale tu asi nenajdu, co? No, tohle vede směrem na ledovce. Takže tudy jedině. Okay. O, 4blokový sugarcane, to se jen tak nevidí. Au. Nejsem fanouškem bedrocku, takže neumím bedrock bridge. Sorry za můj kašel. Jsem asi nějak dneska hodně křičel, takže jsem si vykřičel hlas. No hele, tady jsou sice ledovce, ale stavil jsem se sem pro jednu věc. To je jaký led? Packed ice, já potřebuji blue ice.
Tohle je tu celkem málo. Blue ice, blue ice, blue ice. Když už jsme tu cestou, tak se zastavím. To je klasický led a tohle je packed led. No. On je takovej celý modrý. No, jmenuje se Blue Ice, ale plně nevím, kde ho najít. Vidím Blue Ice, vidím Blue Ice, vidím. Tak našel jsem ho. Tak a teď dojít bezpečně domů. Bohužel jsme nenašli to, bohužel jsem nenašel to, co jsem hledal, ale... Pozor, to je potopená loď? Na souši potopená loď? Halo? OK, jdem to prolutit. Nic tam není. Kamu to je takhle malý? To je celý. Aha, půjdu domů jako. Máme stack a 17 Blue Ice. To je docela úspěch, hele. Tam je další Blue Ice. No, ono je ho tu hodně, ale on je docela vzácnej. Sice je ho pak hodně. Tady máme trošku Blue Ice. Protože já chci udělat loďkovou dálnici. A asi se mě ptáte, ale DNko, jak chceš udělat loďkové pole, když třeba cestou není žádné moře. Takže ohraničím to pak asi sklem, prosklím to a bude se tam jezdit 3x3 bloky, takhle. 3 bloky a pak to takhle bude pokračovat, no a potom pojede ta loď, protože je to mega rychlý, když je tam Blue Ice. Myslím, že to říkal Siri tady v jednom videu, takže to zkusíme a třeba to klapne, ale nevím, jestli to udělám teď. Možná to udělám v dalším díle. Ale docela mě štvou, jak jsou tady plný truhly. Takže jdeme udělat novou truhlu. Já jsem si to uvědomil až teď. A reálně proč craftím 4 čestky? Když
Nahoře jsou ještě nějaký nepoužitý. No tak to je asi teďka momentálně jedno. Sem nasázím nějaký nesmysl. Tak tohle nesmysl zrovna není, ale od toho ostatní si myslím, že trošku jo. OK, takže tohle je asi pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím. Možná jsem dám nějaký emote. Tak. Já se s vámi loučím. A čus!